Tož obnov se. Tak. Když tady ještě z jiného pohledu, to je přímo z filmu tady toho. Jo, mají 4 jenom, takže tam palec fakt jako to, jo, takže dobře. Ukaž, počkej. Ne, má 5. Tady vidím fotku z filmu a má 5. No to není z filmu. 1, 2, 3, 4. 5 jich má. Má jich 5. Když teď jsem viděl 5. No. Gloom jich má 5 podle tady fotky z filmu. A tady je přesně to, co mám. Ježiš, on má velký pracky, když se podívám tady na to. No však je to. No však jako jo, ale to je dobrý. No, všude má 5 prstů, ale chtěla bych to udělat jako, když už má 5, tak udělat jich 5. Možná jsem udělala moc malé ucho, ale tak to ucho má taky všude jinak, takže to prostě udělám tak. To je vedro, lidi. I know it feels remote, but you show it somehow in your head. Děkuji za bytíky, Alien. And in the blood of the candy. Won't you hear me now? Potřebuju víc barviček. Počkej, to já si to tady dám takhle. No, to mě zase kabel. Počkat. Já to udělám asi tak, že si vypnu tu hudbu kvůli baterce. Protože já teď budu potřebovat tady ty prsty trošku. Prsty to je největší, vždycky to největší kámen úrazu. Potřebuju trošku help. Tak počkej, takže on má ty klouby. Jiná barva. Musím vymít a potřebuju modrou. A nebo... Ne, vezmu si to tam. Modrou budu potřebovat černou a bílou tady má. Aha, já si říkám, jak to, že mě bolí ruka, já jsem držela ten tablet v ruce, cukám chvíli. Ne, zase se mi to, prostě mi to zamyká, já jsem se to mám otevřené, tak jo, počkej, já zkusím dělat to. DJ Remko, děkuji za follow, vítej. Malé děti, možná. Je to možné. Tímhle určitě. mým namalovaným glumem bych řekla, že jo. Musím procvičit. Kysinko, tady si hrát nebudem. Pět kousků.
Ty nedokážu si představit to malovat ještě 5krát teda. Ale to by bylo zajímavé, jakože aspoň bych viděla, jak rychleji zvládnu ten další. Ahoj, Kesi, co na mě tak koukáš pěkně? Ty jsi rozkošná. Možná s tebou koukadlo jedno. Do kopírky, no jedině do kopírky. Jedině to udělat printy z toho. Hodná Kesi. Nevím. Mohlo by být, ale uvidíme. Uvidíme, jestli bude hotový dneska. Ale jako... Nevím. To se strašně těžko říká, protože... Kolik je hodin? 2, 3, 4... Ale tak za 2 hoďky my pojedeme. Pojedeme zalit. A to už teda bez streamu dneska. Ale mám na to ještě tak nějak méně než 2 hodinky, ještě nachystat si kdesi cosi. Takže nevím, musím, hele, až udělám ruky, tak mi pak budou chybět tak jako ty vlásky, jo. Takové ty splihlé cosi, 3 vlasy. A já nevím. Tady není.
Není kam chvátat. Jo, no však jasné. Ale víš, že já bych sama to chtěla mít už, ale to je můj problém. Já to chci vždycky mít hotové, ale chtělo by to víc času na tom strávit. Takže uvidíme. A ty si to líp, počkej, já si vezmu. To tady namíchnu.
nebo tak. A už si sem nelehne. Holky! Ke mně! Už jde? Nejde. Holky, ke mně! No už. Pojď. Obě dvě. Belo, ty taky. Pojď. Kesi, tady si lehni. Kesi, no. Pojď. Tak tady si lehni. Lehni. Přímo tady, kde jsi. Tady si lehni. Kesi, no. Tak. Sedla jsi a lehni. Lehni. Kesi. No, pojď. Lehni. Tak je hodná. Šikulka. A lež. Belo, lehni si taky. Šup, tady kde jsi, lehni, tak je hodná. Šikulky. Vidíte, jak vám to jde? Ne, zůstaň ke synu. No, hodná. Ne, Košino, tam ne. Mazej s tama, mazej. Ty tady vyletíš a všechno budu mít na zemi. Tak, lehni si tady. Tak, místo. Kesi, tady máš. Tady lehni. Nebokni, dobře. Dobře.
Já nezerbe ty jsi tu dlouho nebyla. Dobrá, už jsem stolkla, že mi pije tady barvovou vodu. Ahoj. Kantus. To je hnusně, no. Takže toasty? Zbytek těch toastů a otevřu tortily a udělám tortily a toasty. Dobrá. A chceš tam cibulku? Jo, může být. Jo, chceš? Stoličák, chtíváš? Nechtívám. No, ano. Ne. Ne. Tady jo. A to je asi vše, co jsem se chtěl zeptat. A slaninu tam ale nechci, že? Ne. To je asi ne. Jak vodu máš? I teplou. Tak mi dej sklenku. Ne. Mega dobrý. Mega dobrý. Fakt mega dobrý glum. Jo. Ukažiště. Mazec. Jo, mega dobrý glum. Úplně vidím toho miláška před ním. A i když tam není. Protože ona ho tam vidí. On ho tam vidí, přesně. Nevadí, že my ho nevidíme, on ho tam vidí. Já mám zasazenou úplně zadnici. Zadnice, přisazená velice. Tak to budu nalít psům. Počkej. Nebudu jim lít teplou vodu. Už máš teplou. Že jsem si nechala na Už slunku. ty cítí úplně. Chceš jim Klára? Co tam ta Ale- nádoba? Jo. Ale vypadá to trochu jak Voldemort, když se na to podívá. Tady mi tu nádobu. Spojený glum s Voldemortem. Ale jak mu tam udělám ty vlasy, tak to bude vypadat lépe. Jo, takhle, jakože by byli. Když to všechno, jo, tak to je. Proč to zalí na rejčata třeba, nebo... Dej to psům. To jsem nebyl. Ne, nebudu jim to dávat, je to teplá. Ne. Zalí to A je tam za někam. brázkem. Zalí to tam A někam. je ze sluchátka, no. Hele, tady je rečat, budované. Oj. Ale červené, pěkné. Chceš ho? Ne, nechci teď. No, si dá. Rejs. Na.
Hele, já už tuhle ruku asi nechám. Když vám to ukážu zblízka. Nebo možná ještě trošku vyladím, dobře. Přesvědčili jste. Tak a já potřebuju tuhle barvičku a to jsem využívala na to, tady tuhle. Jinde nejlepší, že já už tuhle nemám. Je taková dobrá tělovka, měla jsem jenom takovou malou. To je blbý. Tak. A tady máš studenou. Můžeš mi to položit, já jsem si zrovna sedla, no. I pro tebe, i pro psa. Co tady, děkuju. Bacha, máš tu. Jo. Nepleč se tady. 14. Ty se tady tak ukazuješ? Co? Ty se tady tak ukazuješ? Jo. Čau, čet. Ale ona bude řevát a já jim nechci furt to. Aspoň na chvíli. No dobře. A neřbi. Michal, ahoj, ahoj. To je Gloom z Pána prstenů. Jo. Já myslím, že my si všichni tykáme tady v chatu.